návod na TeamSpeak. Stáhneme si TeamSpeak z našeho odkazu, klikneme si na hotline. Tady máme TeamSpeak, program ke stažení. TeamSpeak si vybereme dle našeho operačního systému, jestli máme 32-bitový nebo 64-bitový. V našem případě je to 64-bitový. Potvrdíme. Tady můžeme dát ne. A můžeme stahovat. Zatímco se nám stahuje, můžeme si stáhnout češtinu do TeamSpeaku a opět uložíme. Pokud máme vše staženo, zavřeme prohlížeč. A otevřeme si stažené. Tady je TeamSpeak, můžeme ho spustit a budeme instalovat. Pokud ho máme nainstalovaný, tak si otevřeme češtinu. Máme tady soubor, který skopírujeme do příslušné složky. Příslušná složka se nachází buď program Files nebo program Files 86 dle vašeho systému. Opět v našem případě je to program Files. Podaří se TeamSpeak, Translation a vložíme kopírovat, nahradit a máme češtinu. Můžeme zavřít okno a můžeme si spustit TeamSpeak. Spustíme si klient, otevře se nám hlavní okno. Buď je kompletně, anebo je to v okně. Jako prvotně máme připojení, vidíte, že vše v češtině. Otevřeme si připojení, připojit a sem napíšeme to, co nám sdělí někdo z toho příslušného klanu, kam se chceme připojit. Servery TSX jsou různé, proto je potřeba zadat přesnou adresu. V našem případě, v našem klanu, je to tato adresa. Případně se může změnit, jak vám kdo řekne. A jméno si je takové, které máte třeba na tankách. Můžeme dál připojit. Vidíte, jsme připojení a je tady spousta místností. To jsou různé klany a proto hrad, které dostaneme ve hře, si odrolujeme až do místnosti našeho klanu. To znamená do polovině a tady vidím Chatmaster. Hlavní místnost, velitelství a tak dále a končí to dole tichou místností. Takže si vložíme třeba do hlavní místnosti. Jsme tam. Pokud to vrtí nějaké heslo, tak zadáme heslo, které nám řekne někdo opět ve hře. Jsme připojení, vidíme tady i ostatní lidi, kteří jsou prostě v klanu, do kterých místností se dá všude vlézt pod příslušným heslem. Jedno nastavení, co se týče zvuku, je pod tímto nastavením volby a najdeme si tady mikrofon. Tady to asi necháme defaultně, pokud to funguje. Důležitá je aktivace stiskem klávesy. Je to z toho důvodu, kdyby se to aktivovalo třeba hlasem, tak když pozadí vám bude čekat pes, všichni to uslyší. Není to milé. Takže aktivace stiskem klávesy zvolíme a zvolíme si klávesu, která nám nebude kolidovat s jakýmkoliv jiným příkazem v tankách. Myslím, že v našem případě je to zhruba třeba Alt. Je to nastaveno. Můžeme si dát test. Haló, haló. Haló, haló. Funguje to, jo? Musím držet ale kláves. Takže test fungoval. Mluvím pouze, když držím klávesu, kterou jsem si navolal. Může to být i třeba tlačítko myši, podle toho, jak to komu vyhovuje. Takže zvuk máme nastaven. Případně tady můžeme ještě nějaký zatržíčka dle tohoto návodu. Dáme apply, OK. A máme to nastaveno. Pokud se chceme připojovat automaticky,
Tak si tady zvolíme oblíbené servery a manage bookmarks a dáme přidat oblíbený server. Přidáme server, můžeme se ho pojmenovat. Třeba ts1 www.cz, což je adresa tady toho serveru. IP adresa, jak už jsme jednou vyplňovali, tak ji vyplníme znova. A jméno dáme opět to, kterým se tady přihlašujeme a který máme ve hře. Teď je důležitá východní místnost. Jsem v hlavní místnosti, chci, aby se kdykoliv spojovala sem do té místnosti. Tak si zvolím ty dvě šipečky. A vidíte, že to ještě nejde. Takže dáme apply, OK, oblíbené servery a připojíme se už pod tadyhletím. Znovu nás to připojilo, znovu si najdeme tu místnost, kterou potřebujeme, vstoupíme do ní. Teď si můžeme volit oblíbené servery, manage bookmarks a již teďka můžeme dát výchozí místnost, už nám to tam jde, a můžeme si dát heslo do těch místností. Zkusíme třeba tohle, opět heslo nám prostě lidi řeknou jo, nebo tam budou prostě čtyři, to jde o to, jaký heslo je v těch místnostech. Dáme apply, OK. A máme to nastaveno. Teď si můžeme vyzkoušet, jak to funguje. Dáme odpojit. Tak, a další přihlášení už probíhá pouze tímto způsobem. Vidíte, a jsem přímo v té místnosti. Tím je to nastaveno a pokud chci s někým mluvit, tak prostě zmáčknu klávesu a mluvím a třeba kolega mě tady uslyší. Že mě slyšíš? Slyší mě. To je všechno.